Desítky opuštěných koček nalezených na území Hradce Králové putují do depozita, které je situováno v areálu Královéhradeckého letiště ve Věkoších. Po ošetření a karanténě jsou zvířata nabízena k osvojení. Aktuální stav je 35 koček, z toho zhruba 27 je odrostlých koťátek, která vlastně jsou k dispozici k osvojení. Osud opuštěných zvířat není lidem lhostejný a do hradeckého depozita si pro kočky chodí starší i mladší milovníci zvířat. Lidi chodí hodně teda po domluvě a hodně si hledají na internetových stránkách, že jdou přímo pro kočku, kterou si tam vybrali. Za poslední měsíci hlavně berou teda starší kočky, spíš pro rodiče nebo už jako vánoční dárky. A na druhé straně potom hodně chtějí malý koťátka tak do měsíce do dvou. Hradecké depozitum připravilo na 10. prosince Den otevřených dveří, takže pokud máte o opuštěnou kočku zájem, rozhodně neváhejte a do Hradeckého depozita se vypravte.